Zas na káry, přestávám s alkoholem. Kuba, to nechápu, proč furt chlastáš to vždycky, když tě vždycky tak napíču, kámo, potom. Ty už to reálně, ty už si tu kocovinu zažil tolikrát, že už to už musí zastavit, ne? Ne. No tak, kámo. Bojovat si, co dneska tady piju, jsou Power Bar 5 Electrolytes s kofeinem. 75 mg kofeinu, jedna tabletka. A mám dvě tady v té lávě. To mám kvůli tomu, aby mě nebolelo koleno. Tak mě bolí koleno, no mě bolí už dva týdny, kámo. A už je to actually jako strašidelný. A nebolí mi jako, není to jako, že to je bolest permanentní, je to bolest, která přijde jednou za čas. A já mám podle mě nateklý nějaký to koleno, kámo. Když se takhle šáhnu na oboje, tak to vleví, mě přijde, že je nateklý. Ale bolí mě to jenom někdy, kámo. Víš, že třeba teďka to vůbec necítím. Ale pak ta bolest přijde a je to třeba 10 minut, insane brutální bolest, fakt jako obrovská, ale. Jak kdyby vevnitř kolena. Možná máš vodu v kolenu, to netřeba by ti vytahovali. Voda v koleni znamená krev, je tak? A to se vytahuje tak, že mi tam dají injekční stříkačku a vytáhnu to tím. To mi neříkej, kámo. Já měl vodu a musel jsem jít na operaci. Operace? To bolí jak pejča, kámo. Tenze, nebo to píchá? Já nevím, kámo, prostě je to bolest, ale insane. Ježíš, já měl vodu a to vytahování ani nebolí, nedělejte z toho zas drama. Voda v koleni je proto, že tam máš vodu, kdyby to byla krev, říkala by tomu krev. Ne, voda v koleni je, že tam máš krev, ne? Někdo mi to tady minule psal, když jsem se o to bavil. A jsem ADC zase. Hello, can I meet OTP? Kdyby tam ta voda nebyla, tak si píči. Já si myslím, že budeš mít například trochu podrcený meniskus, třeba z 10%, nebo budeš mít něco s křupavkou. No. Já jsem si všiml, že mě to začalo bolet potom, co jsem se díval na svoje nohy v zrcadle a napínal jsem jakoby nohu brutálně, nevím, já, že se to je jako možný. A myslím, že od toho momentu se mě to bolí. Já jsem jakoby, víš, jakoby napínal jsem tu nohu a dal jsem jakoby takhle hrobně, jakoby. Oni ti udělají magnetickou rezonanci a půjdeš na operaci, když tam něco najdou. A ta operace, to máš takový dvě tečky a po operaci si fresh do měsíce. Ani vě. O můj bože. Na. Já jsem musela tak, kámo. Vlastně Xerat dostal nerf, ne. Líbí se mi teda úplně ten Xerat kvůli tomu, že mají kámo Lee Sin Yard, což mají oba dash. Ale máme Alistar Renekton. A vždycky koukám na to, jestli máme dostatečný CC, abych mohl dát full up se svýma schopnostma. GG kámo, on teďka vyhraje proti mě ten Insane full. Oh, Reckless je proti mě! OK! Reckless. A proč jsme Reckless, no kámo, to znamená 100% lůz. Kámo, to si děláš píču, já mám 1 miliona z celý wavky. Já jsem píča, co jsem to pěknul, kurva. Na co si to hraju, kurva. OK. Not bad actually, podívej se na jeho HP, kámo. A on bude chtít back, podle mě, koupit si týrku a dát TP. God damn it. OK, ty hity. OK. Actually vyhrávám na farmu. Nevím, jestli používat ultimu proto, abych mu sundal vajíčko, je worth, actually. Ale se dojá obejít mu. Nice! Kali se tam bude campel normálně. A jsem vajíčko, jsem mu sundal, kámo, to by horší. Kolik mi vydělal first strike? 105. To se počítá, kámo. Go! Free! Co to? Vrf. Vrf, tak mám tohle reálně, vrf, jak svině. Flash, ultina, jeden za jedno. OK. Možná zvednu, jako nebudu hát. Má stun? Co to? Kámo! Oh. Oh, ta Anivé je taková brutálně nafíněná do prdele, kámo. Bro, nejtoval se vám je. Už jsme vyráči.
OK pro pana Xerata. Bože, už bere jak svině. Go in ally. I ult. Nice. Ty pičo, not bad, kámo. Plus 60 goldů, first strike. OK. Nice. Nice. Já jenom stojím vzadu a poukuju, kámo. Oh můj bože! 117 goldů first strike! O, pojďte! Ne! Co se to děje, ty Magore? GG. Musím pustit do draka. OMG. Jako neironicky mi přijde, že tam dávám hodně damage. A tak mi neironicky přijde, že to je úplně gomu. O můj bože. Jediná naděje je, že to stýlnu. Oh, snažil jsem se. Bože, já nevím, co tady můžu víc udělat, bro. Jeden proti všem, já nevím, prostě, kurva, taková hra, my prohráme, kámo. Ah, GG. Co ti jebe?
Alexandrát, kámo, furt silnej po tom nerfu. Ale dobrá hra, kámo, byla to dobrá hra. Určitě teďka dostanu aspoň 5 sabů za tu hru. Blessing, díky za 36 měsíců, damn. Díky. Jde mě flamil, kámo, za to, že jsem pěkl Xerata, by the way. Akorát jsem ještě netahal. Unlucky, kámo, kolik mi dělal first strike? 1900 first strike. 57k damage, kámo. Samozřejmě ten insight, jak mě je proti mě, tak prostě brutálně kedy.